jsem dal dřevěčku do vnitřku a ten vnitř se zavřel komínek, víš? To mi potom lepší tak. To je proto, víš? Hoří to jiříku? Jasně. Jo. Hoří to, ne? Dobře. Ale hodíš se tam, máš úbor přesně do černé mašiny. Nemá, má být pílem. No paráda. A jak už ti to chytne z jedné strany, tak už to může hodit cirku tam. A už si toto a už to zapaluje. Jo? Jo, už to jde! Popičí to, jo? To uvidí zvenku. Ještě počkej, pojď dolů, ať se to vyfotí, to kladivo. Vydám pryč. Ježiš, mě to dělá. Už je to tam. Zpěvačka.